Samotný produkt byl nastaven tak, aby řešil problémy pouze nízkopříjmového obyvatelstva. To znamená, my máme velmi jasně definováno, kdo má být ten koncový zákazník. A ten druhý je způsob, jakým se určuje konečná cena produktu. V každé smlouvě, kterou máme s naším hlavním distributorem, který je v kontaktu s těma koncovými klientama, říkáme, že ta cena by neměla přesáhnout jistou úroveň. Právě proto, aby ty brýle byly dostupné i pro to nízkopříjmové obyvatelstvo. Nekorigovaný špatný zrak je všude přítomným globálním problémem, který přímo ovlivňuje životy víc než 1 miliardy lidí, pro něž jsou nedostupné brýle a také mnohonásobně více životů nepřímo. Mimo jiné to má ohromné dopady na místní ekonomiky a vyřešit tenhle problém si stanovila jako cíl česká společnost Dot Glasses. Hostem exportního zrcadla je dnes pan Ivan Lukáš, obchodní ředitel firmy. Pane Lukáši, vítám vás tady. Dobrý den. Na úvod se vás zeptám, jestli jste si neukousli příliš velké sousto. Já jsem přesvědčen, že možná ani ne. Je to otázka, v jakém časovém horizontu to sousto chceme ukousnout a vzhledem k našemu řešení, které je hodně unikátní a které poskytovatelé podobných řešení možná nenabízejí, to vidím docela reálně. K tomu technickému řešení se dostaneme později. Jenom řekněte teď, jak to tedy dneska vypadá? Kolik lidí z té miliardy už nosí vaše brýle? V současné době je to zhruba 5000 lidí po celém světě, v různých regionech, v různých zemích, které díky našim partnerstvím s organizacemi a takzvaným pilotům nebo pilotním projektům měli možnost tyto brýle získat. Pojďme se teď vrátit na začátek, jak to celé začalo. Jak vás napadlo přijít právě s tímhletím projektem, jak to celé probíhalo? Myšlenka a ten nápad za projektem Dot Glasses, což před několika lety byl pouze projekt na papíře, teď už je to fungující brand, fungující značka a firma, vychází z osobní zkušenosti zakladatele a momentálně řídícího nebo výkonného ředitele Dot Glasses, Filipa Štélina, který je mimochodem Švýcaro-Američan, žijící v České republice už přes 20 let. A ten ta jeho osobní zkušenost a poznatek, jeden velmi důležitý poznatek, který učinil, je základem toho technologického řešení, které nabízíme. Filip měl tu příležitost osobně zažít a osobně si odzkoušet, jaké to je být bez brýlí, pokud potřebujete brýle -6, a jaké to je být bez brýlí, pokud jsou to pouze pokud je ta dioptrie pouze -1. A uvědomil si, že když potřebujete dioptrie -6 a nemáte je, nemůžete plnohodnotně fungovat. Pokud máte špatný zrak a potřebujete pouze -1, dá se fungovat a žít i bez těch brýlí. Tomu rozumím. Spíš mě zajímá, jak tam došlo k propojení tady toho, o čem jste teď mluvil, že si Filip uvědomil, s tím problémem, který globálně existuje. Takže ten poznatek byl, že nepotřebujete mít dokonalý zrak, abyste mohli plnohodnotně fungovat, pracovat a účastnit se společenského života. A tím se dostáváme k tomu globálnímu problému, který v současnosti je, jak jste říkal na úvod, že 1 miliarda lidí má špatný nekorigovaný zrak. Otázka je, proč tomu tak, proč pořád v roce 2020 tak obrovské číslo lidí nemá přístup k péči o zrak. Ty důvody jsou dva. Buď jsou ty řešení nebo ty brýle, které se nabízejí, tak drahé, že si je nízkopříjmové obyvatelstvo nemůže dovolit. A zmiňme teda, že z té 1 miliardy lidí většina těch lidí žije v rozvojových zemích, v oblastech, kde ty příjmy jsou velmi nízké. A druhým důvodem, i kdyby si je mohli dovolit z finančního hlediska, žijí v oblastech, kde zkrátka ta péče není k dispozici. To znamená, nemají k ní přístup. A to nás zase přivádí k druhé otázce, proč všechna ta řešení doposud selhala. Zase rok 2020, víme, proč ty lidi ty brýle nemají, proč všechna ta řešení doposud nepřinesla těm lidem lepší zrak. A důvodem je přesně ten Filipův poznatek. Všechna ta dosavadní řešení přistupovala k řešení problému tak, že to musí být řešení dokonalé. Buď ty lidi budou mít dokonalý zrak, budou mít
dioptrie na 100% odpovídající jejich potřebám, anebo je mít nebudou. A právě díky tomuhle přístupu všechna ta dosavadní řešení nebyla schopná masově rozšířit péči o zrak, nebyla schopná masově rozšířit dioptrické brýle ke všem lidem, kteří je potřebují. Projevilo se to na příliš vysoké ceně nebo na neschopnosti dosáhnout do oblastí, kde neexistuje infrastruktura a kde neexistuje základní péče o zrak. Vám se povedlo právě snížit ty náklady, tak aby tohle řešení nebo aby ty brýle se staly dostupnými pro tyhle ty lidi. Můžete popsat, v čem to vaše řešení unikátní, díky čemu se povedlo tu cenu dostat takhle nízko? Určitě. Jak jsem teda zmínil, je to přesně tato díra na trhu nebo v těch řešeních, kterou my se snažíme zaplnit právě tomu unikátnímu technologickému řešení, které spočívá na dvou hlavních elementech. A nejedná se jenom teda o cenu, už bych předeslal, ale jedná se i o ten distribuční model. To znamená schopnost rozšířit ten produkt i do těch odlahlých nebo těžko dostupných oblastech. V obojích vlastně máme máme něco unikátního nabídnout. A teda to řešení spočívá na dvou pilířech, na dvou hlavních elementech dot glasses. Jednak je to inovativní, unikátní přístup k dioptrím a čočkám, které v našich distribučních sadách nebo kitech, které se využívají v terénu, máme. A druhý pilíř, na kterém spočívá unikátnost našeho řešení, jsou obroučky. Mimochodem, já sám mám na sobě dot glasses brýle, které jsou chráněny užitným vzorem. Konkrétně prosím, v čem spočívá unikátnost těch řešení? Unikátnost spočívá v obou těch pilířích, které jsem zmiňoval, to znamená v radikálním konceptu, inovativním, radikálním, zjednodušeném konceptu distribuce čoček a v samotných bílových obroučkách. Co se týče čoček, Filip si na základě statistických modelů uvědomil, že můžete obsloužit 90% populace pouze z 5 typy dioptrií, pouze z 5 typy čoček. Pokud máte takhle vhodně vybranou sadu, jste schopni 90% těchto lidí dostat k téměř dokonalému zraku s maximální odchylkou 0,75 dioptrie, s tím, že průměr tohto obyvatelstva bude mít maximální odchylku 0,3 dioptrie. To znamená, pokud si vhodně zvolíte a vhodně zjednodušíte tu sadu čoček a dioptrií, kterou při distribuci používáte a máte to vhodně nastaveno v tom distribučním kitu, jak tomu říkáme, můžete 90% dostat k téměř dokonalému zraku. Druhý inovativní, co přinášíme, jsou samotné obroučky. Já sám teda mám ty brýle na sebe. Naše brýle jsou chráněny užitným vzorem a pozostávají z několika samostatných modulů. A já tyto brýle můžu během 45 vteřin poskládat přímo v terénu, přímo na místě. Tohle je několik modulů, z kterých já velice rychle tyto brýle během 45 vteřin poskládám takovým způsobem, že budou šité na míru každému konkrétnímu zákazníkovi. To, co je chráněno obzvlášť užitným vzorem, je část nad nosem, díky které my jsme schopni ty brýle přizpůsobit vzdáleností panenek jednotlivého zákazníka. Což je velmi důležité, protože pokud ta vzdálenost nesedí s těma brýlema, může dojít k poškození zraku. Čili pokud to správně chápu, v zásadě to funguje jako stavebnice. Vy to takhle pošlete těm lidem a oni si to slouží tak, aby jim to vyhovovalo. Je to tak? Není to úplně tak. Ta distribuce probíhá dvojím způsobem. Buď je to ve větším měřítku, kdy partnerem je větší organizace, třeba nezisková zdravotní zařízení, oční klinika, která dá dohromady více, třeba 100, možná 200 lidí, kteří potřebují otestovat a vylepšit zrak. V takovém případě máme velikou sadu s brýlema, s dioptriema,
s čočkama a přímo na místě je vyškolený pracovník do Glasses, který ten zrak otestuje a který pak brýle na místě složí a odevzdá zákazníkovi. Druhý model je právě přes takzvané mikropodnikatele a proto máme třeba tento menší kufrík, který obsahuje 20 obrouček a 60 čoček. A v tom případě ta distribuce probíhá díky mikropodnikatelovi nebo malopodnikatelovi, který zase jde do terénu, díky, možná bych ukázal teda i zařízení na měření toho zraku, které je taky unikátní, který můžete změřit, jakou přesně čočku zákazník potřebuje a díky tomu taky změříte vzdálenost panenek. Čili tohle všechno může udělat ten mikropodnikatel, o kterém jste mluvil. Přesně tak. Může to udělat kdokoliv, koho já vyškolím. A trénink netrvá víc než 30-40 minut. To znamená vytrénovat někoho, jak správně použít, jak správně zvolit dioptrii, jak změřit vzdálenost panenek, aby se správně mohl nastavit právě vzdálenost tady ten části nad nosem. To zabere opravdu 30-40 minut a složení samotných brýlí zabere možná 45 vteřin. Toto řešení nevyžaduje školeného očního profesionála, nevyžaduje optika. Celé to může udělat laik, který je velmi krátce, který absolvuje velmi krátký trénink. Ono to takhle vypadá velmi jednoduše, což ty geniální nápady tak vypadají vždycky. Ale zatím je určitě spousta hodin práce, vývoje. Jak ten vývoj ve vašem případě vypadal? Jak to probíhalo a tak dále? Dot Glasses můžu říct, že inovuje neustále. Já jsem se stal obchodním ředitelem před 3 měsíci, ale v kontaktu s firmou jsem už skoro 2 roky. A každý pilotní projekt, každé testování s novým partnerem v různých zemích po světě je vlastně impulzem pro to, aby docházelo k neustálému zlepšení toho produktu, k zlepšování distribučního modelu a k zlepšování distribuce přímo na místě. Teď momentálně pracujeme na dalším inovativním řešení. Na základě zpětné vazby z terénu jsme zjistili, že přesně tahle část nad nosem potřebuje vylepšit, aby to lépe drželo. Takže zadali jsme vlastně požadavek našim designérům a už máme novou verzi vylepšenou, která ještě lépe odpovídá požadavku zákazníků. Takže ta inovace, já si myslím, že je přímo v těch génech Dot Glasses a je neustále jsme v tom procesu. A to tady znamená, že Dot Glasses má nějaké inovační oddělení nebo si k tomu najímáte nějaké externí designéry a vývojáře, nebo jak to funguje u vás? Samostatné inovační oddělení nemáme, ale já bych řekl, že ta inovace je, dá se říct, záležitostí nás všech. My jsme tady v centrále v Praze malý tým a my všichni létáme do terénu, my všichni potkáváme partnery, my všichni se účastníme těch pilotních projektů, na základě které sbíráme zpětnou vazbu, poznatky a to pak diskutujeme. A každé další vylepšení pak zadáváme jako zakázku třeba těm už technickým řešitelům nebo designérům. Mm-hmm. Takže je to opravdu úkol pro nás všechny tady v centrále. Jakým způsobem ten projekt financujete? Jak to z hlediska financování bylo od začátku? Samozřejmě to financování bylo zajištěno především zakladatelem a teda tím výkonným ředitelem Filipem Šterinem, protože celý ten projekt je jeho dítě. A možná bych ještě zmínil, co jsem neřekl, celé tohle řešení, to je právě ty obroučky a ten design byl nadizajnován pobočkou Mercedes-Benz. Takže je to renomovaná designerská firma a byl to jeden z klientů Filipa Šterina, když ještě působil jako konzultant. Takže ty začátky byly opravdu, jako říct, napojeny velmi úzce na Filipa, jeho kontakty a jeho finanční zastřešení celého projektu. Momentálně jsme na tom samozřejmě mnohem lépe, vzhledem k tomu, že jsme velmi nedávno uzavřeli investiční kolo ve výši téměř 1 milionu eur, které si myslím, že je postačující na to, aby jsme mohli dosáhnout škálu a dále masově, komerčně začít tyto brýle distribuovat. Dokážete
říct nějak přesněji, co všechno vlastně se vám díky těmhletěm penězům téhleté investici podaří? Já jsem obzvláště velmi rád, že tato investice přišla, protože nám to umožňuje dosáhnout i nové teritoria, najímat nové představitele pro další a další země. Momentálně totiž to jsme v několika zemích na světě a samozřejmě chceme expandovat do dalších a dalších trhů. Takže tyto finanční prostředky jednak samozřejmě půjdou na vývoj, na další zdokonalování a další inovace produktů, distribučního modelu, ale zároveň taky nám poslouží k tomu, abychom mohli otevírat nové trhy, čemu samozřejmě, když už máte více těch trhů, tak nestačí tak malý tým, jaký momentálně centrále máme. A samozřejmě na rozjetí jednotlivých trhů častokrát poskytujeme nějak, řekněme, startupovou podporu těm místním představitelům, což samozřejmě taky je nějaký náklad. Díky čemu se vám podařilo dosáhnout takhle významné investice a předpokládám, že těch investorů, které máte v zahraničí, bude víc. Je to tak? Naši investoři, jak správně říkáte, jsou nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí, například ze Švýcarska nebo z Velké Británie, nebo taky z Belgie. Jsou mezi něma investoři s takzvaným sociálním dopadem, jsou mezi něma taky andělští investoři, respektive investoři, kteří investují do takzvaného rizikového kapitálu. Takže to portfolio je širší a díky čemu se nám podařilo dosáhnout, myslím si, docela zajímavé investiční částky, obzvlášť v tak obtížném období, jako je momentálně období související s krizí kolem pandemie a koronaviru. Vlastně ta investice byla podepsána nebo ukončena to kolo právě v tomto období. Takže určitě ten důvod asi je, že investoři vidí velikou příležitost v tom inovativním řešení, které přinášíme, vidí tam velký potenciál dosáhnout škálu a na trzích, kde právě ta výnosnost je určitě vyšší než na tradičních trzích třeba v Evropě. Když mluvíte o otvírání těch trhů, jaký je vlastně obchodní model DotGlasses? Náš obchodní model, já sám, nebo třeba i s kolegy tomu říkáme, že jsme něco jako chytří velkoprodejci. To znamená, my v každé té zemi máme nějakého distributora, který zadá zakázku nebo vlastně zadá zakázku k nám do centrály a pak přes ty svoje jednotlivé klienty brýle prodává. Proč říkám, že jsme, tedy my nejsme napřímo s koncovým klientem, všechno to probíhá prostřednictvím jednotlivých těch hlavních distributorů pro danou zemi. Ale proč říkám, že jsme chytří distributoři, nebo chytří velkoprodejci, ten důvod je, že jsme v přímém kontaktu s tím naším hlavním distributorem v dané zemi a společně strategicky rozvíjíme ten trh. Není to tedy tak, že bychom pouze tomu hlavnímu distributorovi dodali, já nevím, 10 tisíc, 20 tisíc, 30 tisíc brýlí a pak už on si to řeší sám. My poskytujeme tomu hlavnímu distributorovi podporu strategickou, PR třeba úplně od začátku v celém ten procesu a společně se taky bavíme o cenotvorbě, která je hrozně důležitá u našeho business modelu. Ta cena, ty náklady na ten výrobek byla nesmírně důležitá pro to, aby se podařilo ho vůbec dostat tam, kam jste potřebovali. Je tam tedy nějaký prostor pro váš zisk? Určitě. My, ten náš business model je založen na velkých objemech. To znamená nižších maržích a velikých objemech. Mm-hmm. To je ten základ, jakým funguje náš model. A právě proto, že jak už sám jste říkal na začátku, je v současnosti na světě 1 miliarda lidí, kteří ty brýle potřebují a to číslo bude dle nejnovějších výzkumů jenom narůstat, tak právě ten prostor pro ty velké objemy tam jednoznačně globálně je. Tento produkt, toto řešení je velmi vysoko škálovatelné. Dá se nám opravdu dosáhnout obrovská škála. Tedy ten náš model je opravdu založen na velkých objemech a relativně nižších maržích. Mm-hmm.
Pane Lukáši, dá se vaše firma, vaše podnikání označit tím, co se nazývá sociální podnikání, sociální biznis? Určitě se tomu velmi blížíme. Já sám nejsem teda expert na terminologii kolem sociálního podnikání. Na to jsou určitě povolanější, kteří by na světě o tom mohli povídat. Každopádně, jaká je definice sociálního podnikání třeba na úrovni Evropské unie nebo OECD? Ta praví, že sociální podnik je jakákoliv soukromá aktivita ve veřejném zájmu, která je řízená nějakou business strategií, která ale na první místo neklade zisk, ale veřejné dobro nebo nějaký sociální dopad. Pokud bychom se drželi této definice, tak si myslím, že dotazy se tomu velice blíží. A tím důvodem, a ty důvody jsou dva. Především samotný projekt, samotná firma byla od začátku nastavena tak, aby řešila nějaký konkrétní sociální problém nebo rozvojový problém, což je obrovské množství lidí v rozvojových zemích, kteří nemají zrak. Takže to je ten první faktor, který nás třeba odlišuje od tradičnějších typů firm. 100% našich koncových zákazníků vlastně budou lidi nízkopříjmové obyvatelstvo rozvojových zemích. A ten druhý aspekt, proč se hodně blížíme k té definici sociálního podniku, chápaného spíš globálně než v kontextu České republiky, je ta cenotvorba, o které jsem již mluvil. Jsou nějaké body, ve kterých se vaše podnikání nebo váš biznes liší od klasického biznesu? Určitě ten první bod je ten, který jsem zmínil, že samotný produkt byl nastaven tak, aby řešil problémy pouze nízkopříjmového obyvatelstva. To znamená, my máme velmi jasně definováno, kdo má být ten koncový zákazník. Ten produkt celý byl designovaný ne pro vysokopříjmové obyvatelstvo nebo střední vrstvy, ale opravdu pro to nízko. Takže to je ten první, ten první bod, kterým se lišíme. A ten druhý je způsob, jakým se určuje konečná cena produktu pro toho koncového uživatele, chudého člověka někde v rozvojové zemi. A to máme ošetřeno už přímo smluvně s našimi hlavními distributory v jednotlivých zemích, kde my dáváme vlastně limit na tu koncovou cenu. V každé smlouvě, kterou máme s naším hlavním distributorem, který je v kontaktu s těma koncovýma klientama, říkáme, že ta cena by neměla přesáhnout jistou úroveň. Právě proto, aby ty brýle byly dostupné i pro to nízkopříjmové obyvatelstvo. Pokud ten hlavní distributor má pocit, že ta cena půjde nad tu úroveň, je nutnost to probrat s náma na centrále a pobavíme se o tom, proč je tomu tak. Každopádně my zadáváme jistý horní limit, nad který ta cena brýlí spolu s čočkama a spolu s distribucí by neměla, ten limit, který by neměla překročit. A to si myslím, že je taky velmi, veliký rozdíl oproti tradičnému způsobu podnikání. Vy jste na začátku říkal, že v tuto chvíli vaše brýle nosí přibližně 5000 lidí. Máte nějaké konkrétní cíle ohledně toho množství, kterých byste chtěli v nějakých časových horizontech dosáhnout? Určitě cíle máme, krátkodobější, dlouhodobější. Jak jsem říkal, je tam momentálně na světě 1 miliarda lidí, kteří ty brýle nenosí, takže možná to je ten cíl na dalších 30 let. Každopádně náš cíl na další, řekněme, 2 roky je třeba 2 miliony, můžeme říct 2 miliony prodaných brýlí za dalších 10 let, možná 10 milionů prodaných brýlí, takže zhruba asi takový indikátor momentálně z hlediska rozvoje obchodu máme. To je nějaká taková naše vize, nějaký středně krátkodobý cíl, kterého bychom se snažili dosáhnout. Pane Lukáši, děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji.